ahoj, ahoj. Já jsem tady a dneska jdeme na výpravu. A jo, no to je tak nějak všechno, nebo na výpravu. No, až to budu editovat, tak tady něco střihnu, aby... Já to nejdu na výpravu, já je to jdu zmlátit a zbušit. Počkejte se do konce videa, to byla taková prdel. No a vlastně, abych vám tady dal něco, co se vám bude hodit. Protože abyste neopustili hned video, abyste u toho zůstali, tak vám tady něco hodím. Ale já je tak nudná svině. No nic, no, tak už můžeme jít. Tak pojď tedy. Pozdět, já dokážu po svých. Tak. Au! Au! On kouše! Jau! Zachraň se, kdo můžeš! Svině jedna, teď jde na tu výpravu. Plesnivá plesníkověba. Vlastně nemůžu mluvit prostě vysmradlavěná. No nic, jdeme si vzít něco do bunkru, do domu, protože tedy se rozhodl, že nás bude umušit a prý máme něco tahat. Ale víš co tedy? Víš co? Hoď mi ho sem na zem. Hoď ho na zem! Sám si to tahej. Čau lidi, já omlouvám se za video, jestli vás nebavilo nebo tak. Ještě není konec, jo? Ale já vím, nemáme zrovna nejlepší tvorbu. Ale já vám chcem poprosit, jestli byste nám dali odběr a tak. Moc nám tím pomůžete a naše tvorba se bude maximálně zlepšovat, když nám tím podpoříte a bude mít šanci se zlepšovat. Navíc, když dáte, nepleskej mě. Navíc, když nám dáte odběr každý, tak můžeme pustit 200 odběratelů, což znamená, že se odhalí náš kameraman. To jsem já, by the way, jo. A potom za 1000 odběratelů do konce roku se odhalí náš otevírač plesních boxů. A potom, já vím, je toho moc, za 50 odběratelů do 30.12. Totálně bude dlouhé video nebo short, to ještě nevíme, ale totálně je zmlátím ty kokoty. Co jsi to říká? Jdeme zpátky do bunkru, škrtím Teddyho a doufám, že ho to bolí. Takže jdeme do bunkru a jsme v bunkru. Jo, jinak jestli by vás to zajímalo, tak jsme byli v tamtom takovém mini lesu. No. Tak video jsme tak nějak dotočili asi, ale ještě máme pro vás nějaký speciál týkající se plísně. Jo, a pak ti zakupeme, ne? Tak, tady ho už necháme tady. A vytáhni pomeranč, kolego, protože nás něco čeká. Den 3, pěstování plísně. Plíseň, fuj! Zmáčkni to tam celé, dej mi to, on to neumí. Omlouvám se za nešiku kolegu. No nic. Fuj, plíseň, ty vole! Fuj, to je humáč, ty vole. Ale to není všechno. Pokud se nemýlím, tak máme ještě něco, co tam přidáme.